Hledáte první tábor pro vaše dítě? Místo, kde se bude cítit šťastně, bezpečně a jako v pohádce? Tábory pro nejmenší v rezortu Březová jsou kouzelným začátkem dětských táborových zážitků. Děti se ocitnou v říši ledového království, ve šmoulí vesničce nebo třeba v bláznivém světě s mimoni, kteří se postarají o spoustu legrace. Každý tábor má svůj vlastní příběh, který rozvíjí dětskou fantazii a jemně je provází každým dnem plným radosti, her a dobrodružství. Program je pečlivě navržený tak, aby děti bavil po celý týden. O malé táborníčky se stará zkušený tým vedoucích, kteří rozumí potřebám dětí, vědí, jak je povzbudit, rozesmát i utěšit, když je potřeba. A hlavně dokážou vytvořit láskyplné, bezpečné a přátelské prostředí, kde se děti zkrátka cítí dobře. Navíc je tu více než 20 atrakcí přímo v rezortu, které i těm nejmenším nabídnou spoustu zábavy, vše v doprovodu vedoucích a s maximálním důrazem na bezpečí. Na první táborový zážitek nám můžete vaše dítka svěřit bez obav. Budou v dobrých rukou.